Čau, je to další video a tentokrát to bude z Five Stories a v dnešním díle si ukážeme trošku Valorian. Možná, jestli se to dobře vyvine, tak budu GMko. A pokud ne, tak budu hráč, objednám si MKčka. Jo, hustý, sakra. Takže něco málo o Five Stories. Takže musíte si kupovat skilly. Za prvé. Za druhé. Ano, tuto, není to v tebe kutu, ale myslím, že ne. Tak tuto. Si můžete koupit tady toho rychlíka karibu i eliky a všechno, to mi připomíná, že si koupím pár eliků. Z začátku samozřejmě dostanete deset goldů, takže to jako luxus. A samozřejmě, rupe to tady, už to není jako na World for Story, že to nerupe, takže se smyslte s tím, že to rupat prostě bude. A již nevím, co to je, tak já si to koupím. Takže tady vidíte, pokud máte zájem si koupit GM nebo MK, tak mi napište na skype Pavel 1.8.7.13. Tak. To by bylo, nebo ještě ne. Pak v tepekutu žádný věci ne. Takže jenom v různých zemích. Nemáte tady PvPčka, musíte vyrobit, nebo PvPčka se vyrobit nedají. Takže musíte požádat GM, ať vám to givne, nebo SGM, ať vám to givne. Víte, dám tady nic. Tady si můžete koupit tady ty kraviny. Tady nic. Takže to by bylo z dnešního dílu vše. Doufám, že se vám líbilo. Takže pokud ano, dejte like, odběr a sdílejte. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a já se s váma loučím a čau.